Ahoj, vítejte u pilotního dílu podcastu Podzemí. Tady se budeme bavit o marketingu, fotografii, videu, grafice. Já se jmenuji Tomáš, je mi 28 let a tady těma všema věcma se zabývám už nějakou dobu, zajímá mě to a proto si o tom budeme dnes povídat. Časem bych si chtěl zvát nějaký hosty, fotografy, modelky klidně, OnlyFans modelky a tak dále a tak dále. Dneska jsem tady sám, je to pilotní díl a co vás dneska čeká? Koukneme se na trend s názvem BeReal, podíváme se, kdo je novým králem TikToku, dále si řekneme něco o Twitter Analytics, řekneme si taky o tom, že Instagram představil funkci předplácení, což je velmi zajímavý, a samozřejmě jsme zapomněli fenomén s názvem Clash of the Stars. Jdeme na to! A dáme si rychlý průlet sociálníma sítěma. První téma je, že máme nového krále TikToku a tím je Kabilej. Jestli vám tohle nic neříká, tak jste tohohle týpka rozhodně viděli. Borec na TikToku nevydal ani jedno slovo a právě se stal králem, je držitelem nejvíce followerů na TikToku. Tenhle ten senegalsko-italský TikToker s počtem 142,6 milionů followers právě překonal dosavadní královnu Charlie D'Amelio. Chaby navíc akceleruje a za poslední 24 hodin mu přibylo již 500 tisíc nových uživatelů oproti 95 tisícům u Charlie. Pořád to roste a Kabilem je právem absolutním králem. Tyhle rýmovačka nakonec. A pokračujeme s rychlosprávama ze sociálních sítí. Instagram chce nově ověřovat věk pomocí umělé inteligence. Pokud se na Instagramu rozhodnete změnit věk na 18+, vyzývá systém k ověření věku. Meta testuje novou metodu, jak potvrdit, že vám bylo už 18. Vedle klasického nahrání občanského průkazu budete moct vyfotit i selfiečko, který pak zhodnotí umělá inteligence. A ta metoda dokáže být prý tak přesná, že mezi kategorií 6 až 70 let se trefí na 2,96 roku na přesnost, což je zajímavý. Ale otázka je prostě, jestli nedat telefon, ať se vyfotí váš starší brácha a 18+ strada. Instagram pracuje na skupinových chatech pro předplatitele. Vedle několika již dříve představených výhod, které nabízí předplatný u tvůrců, jako vlastní badge pro fanoušky s předplatným, zvýrazení zpráv nebo možnost sdílet příspěvky jen předplatitelům, teď mobilní vývojář objevil, že Instagram chystá i skupinový chaty, což je podle mě velmi zajímavý. A pokud si předplatíte svého oblíbence, svoji oblíbenkyni, tak se možná dočkáme toho, že tam budou moct být skupinový chaty a vlastně tvůrce, ten, který ho předplatíte, vám bude moct psát všem hromadné zprávy. Takže nejenom, že storička, speciální storička pro předplatitele v Americe už teďkon běží, v Evropě se to zatím zkouší, má to jenom pár jedinců a doufáme, že to co nejdřív bude u nás. Další novinka z Instagramu je to, že je nová možnost filtrování zpráv. K možnostem, které byly doteďka, jako bylo nepřečtený nebo označený zprávy, přibyl filtr a to jsou zprávy od ověřených účtů, od účtů vlastně s modrou fajfkou, anebo blízkých přátel. Facebook mění algoritmus a chce se víc přiblížit TikToku. Klasicky opět starý téma, kopírování. Takže podle magazínu The Verge by měl budoucí feed Facebooku vypadat následovně. Prim bude hrát mix stories a reels, poté budou následovat příspěvky doporučené Facebookem a Instagramem. Takže celá aplikace má vypadat vlastně podobně jako současný TikTok. YouTube Shorts, což opět navazujeme na to, že tady všichni kopírujou TikTok, takže YouTube Shorts sleduje měsíčně 1,5 miliardy lidí. Jasně, že radost z téhle zprávy mají především jako inzerenti, který můžou vlastně od května dodávat do Shorts svoje reklamy. Zajímavý taky je, že, ale tak to se dalo čekat, že mezi tvůrci je YouTube vnímaný líp než TikTok, protože samozřejmě zde můžou vydělat víc peněz, na tom TikToku je to o trošku horší, ale i to se dá. Tak to by bylo z rychlosprav ze sociálních sítí všechno a jdeme na další téma. Jako první téma tady mám aplikaci BeReal. Kdo náhodou BeReal nezná, tak je to teď obrovským trendem v posledních měsících v České republice. V zahraničí už to nějakou dobu jede, samozřejmě, klasicky. Do Česka se to dostalo teprve nedávno a teprve v těch měsících to sklízí jako obrovský úspěch. Opravdu ta přímka na všech
Google Play a Apple Storech jede výrazně nahoru. Jsou tady dvě otázky. Otázka první je, jestli tato aplikace má budoucnost, anebo to bude takový další Clubhouse a momentálně prostě to má hype a za pár měsíců o tom vlastně nikdo ani nebude vědět. Protože upřímně, kdo teďkom ví, co je s Clubhousem, používá to někdo? Těžko říct. Spíš, jako já bych řekl, že spíš ne v Česku. Možná tam zůstalo pár jedinců, stovky, maximálně tisíce a to je tak všechno. Zpátky k BeReal. Kdo vlastně nezná BeReal, tak je to vlastně úplně obrácený Instagram. Jo, protože na Instagramu se všichni snaží být dokonalí a tak dále. BeReal je samozřejmě od slova jakože buď real. A co teda tady píšou? BeReal je alternativní sociální síť, která má za cíl ukázat nepřikrášlený pohled na životy ostatních. Aplikace jednou denně v náhodný čas vybídne uživatele, aby vyfotili a zveřejnili jednu fotografii a ukázali tak svým sledujícím, co právě dělají. A to je na tom to zajímavé. Aplikace nemá žádný filtry, nemůžete tam nic takového přidat, nemůžete tam přidat fotku z vaší galerie a tak dále. Jedná se o to, že v jeden moment, vy nevíte v jaký, jednou za den vám aplikace hodí upozornění a vy máte 2 minuty na to odfotit přední i zadní zadním fotoaparátem na telefonu, co právě děláte. Nemůžete tam nic přidat. Zajímavý je také to, že když nic nezdílíte, tak neuvidíte obsah od ostatních. Samozřejmě můžete fotku přefotit, pokud se vám nepovede, ale ostatní to uvidí. Mají napsaný prostě, že kolikrát jste fotku přefocovali a vlastně jakoby kolikrát jste podváděli. Fenomén BeReal si všimli už i tvůrci Instagramu a klasicky po tom, co kopírovali Reels od TikToku a tak dále, známe to všichni, že ten Instagram prostě to vždycky kopíruje, něco to funguje, tak je tady i na tom je vidět, jak BeReal je mocný a jak BeReal funguje, protože Instagram právě teď zavádí funkci vyfocení vlastně naráz předním i zadním foťákem, abyste si to mohli dávat do stories. Takže už tady je vidět, jak BeReal je obrovská apka, která má opravdu jako smysl a do budoucna obrovský potenciál. Takže pokud BeReal ještě nemáte, koukejte stahovat, protože budete možná ještě jedni mezi prvníma a myslím si, že za pár let uvidíme, že tohle bude velký hit. Jdeme dál. No a naše poslední a samozřejmě nejlepší téma, Clash of the Stars. Myslím si, že tady není nikdo, kdo by nezaregistroval Clash of the Stars. Teďkon o víkendu v sobotu proběhl už druhý turnaj. Když jsem se bavil s pár lidma, tak oproti prvnímu turnaji, který se konal někde, teď si nepamatuju přesně, kde to bylo, v kterém městě, ale bylo to na hranicích s Polskem, někde na Moravě ve Slezsku. A tak tentokrát druhý díl Clash of the Stars tak byl v Praze, v hale Královka. A co jsem zaslech, tak hala byla skoro vyprodaná. A svědčí to podle mě jenom o jediným, že i přes všechny hejty, přes všechno, co si může myslet o Clash of the Stars, o celém panu Jírovi a tak dále, tak jako ten úspěch to má, evidentní. Samozřejmě opět nevychytali věci, jako byly nelegální streamy a tak dále. Viděl jsem, že u jednoho streamera na Discordu to sledovalo kolem 10 000 lidí, což je jako halus. To když si spočítáme, že kolik stálo pay-per-view, jako, tak 10 000 lidí už je dost, jako který to nezaplatili a sledovali to nelegálně. Tím neříkám, že já jsem to sledoval nelegálně samozřejmě, ale no jednotlivý zápasy. Rozhodně to podle mě bylo zápasově určitě lepší než jednička. Co bych vyzvihl? Určitě zápasy, oba zápasy holek, nebo takhle. Všechny 3 ze 4 holek bych vyzdvihl, kromě samozřejmě Sylvy, protože jako slečna pornoherečka, tyvé, to nech se nepochopil, co to bylo. Takže obrovská gratulace, jako jak Habibi, tak NG prostě, tak Uhlířce. Ten zápas jako NG a Uhlířky byl neskutečný. Samozřejmě ostatní jako věci, jako postavit marketing dalšího zápasu na tom, že borec vtrhne do klece,
těžko říct, jestli ten Filip Grzár o tom prostě věděl nebo ne, ale kdo to nevěděl, stalo se to, že Filip Grznár vyhrál svůj zápas, radoval se tam, jo, dobrý, pohodička, vítězství, víš jak, a najednou z ničeho nic tam prostě vtrhnul do klece, nebo z ničeho nic. Já si myslím, že to bylo nastageovaný. Ale vypadalo to, že Filip o ničem neví, což je divný, a z ničeho nic ho prostě zezadu sejmul psychopat, tyvé Aleš Bejr. Začal tam dělat prostě hrozný brikule, kýblík chudákům chlapcům, tyve, trenérům tam rozšlápli. No, drželo tam asi 5 sekuritáků, museli ho prostě vyvádět ven, ten se držel klece, prostě nesmysl. No a otázka je toho, jestli to bylo na stageování nebo ne, protože se říká, že další zápas měl mít právě Aleš Bejr s Filipem. Takže tam to bylo 100% na stageování. A jediný vlastně, co je škoda na celém Clash of the Stars, je ten pan moderátor, no, ale já si myslím, že oni ho tam prostě nechávají záměrně, protože je to taky takový bizár. Že prostě, kdyby to nemoderoval on, tak už by to takový bizár prostě nebyl. A když se ještě zamyslíme na tu popularitou Clash of the Stars, tak můj názor je, že podle mě do roku můžou klidně vyprodat O2 Arenu. Jako beze srandy si myslím, že do roku můžou v pohodě vyprodat O2 Arenu. Protože už vidíme ten zájem těch lidí, co tam jsou, tak vlastně strhlo se okolo toho takový boom, že vlastně všichni influenceři, všichni, kdo teď to splácnu jako něco znamenají, tak tam chtějí být u toho a tím pádem vlastně strhnou všechny ty jejich fanoušky, celé to obecenstvo, na to, že u toho chceš být taky. Takže proto si myslím, že Clash of the Stars má brutální potenciál a je podle mě jenom otázkou času, kdy v pay-per-view, pokud si vyřeší ty nelegální streamy, předběhnou Octagon. Tak a s touhle peckou bych se s vámi dneska rozloučil. Děkuju moc za sledování, poprosím, buďte na mě mírní, je to pilotní první díl. Doufám, že další díly už budou jenom lepší a lepší. Budu se snažit vám sem často házet takovýhle kratoučky, prostě 15-minutovky, nějaký rychlej sled toho, co se dělo, nějaký novinky na sociálních sítích a tak dále prostě a chce, co se dějou. A doufám, že brzo se uvidíme i s nějakým hostem zajímavým. Mějte se krásně a ahoj.